Dámy a pánové, naši další hosté jsou dobrovolní hasiči z Prosenické Lhoty. Dobrovolní hasiči z Prosenické Lhoty, velitel je pan Červenka, to jste vy. Jestli dovolíte, my jsme vám přivezli jako i malý dárek, ano. Je to náš památeční půl litr, jestli nevadí, že je prázdný teda. Nevadí, ne, děkuju moc krát. A měl bych asi říct, že vy jako hasiči samozřejmě, vás je tam v té Prosenické Lhotě nějak většina, jste hasiči, že jo? Tak třetina. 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 Čili vy vlastně čekáte na svůj první požár s určitým radostným očekáváním. No, tak já bych to takhle zase ne, úplně ne to. Ne. My jsme docela rádi, že těch požárů moc není, protože... No, ale kdyby byl, tak to bude hračka, ne? Protože vlastně všichni vyběhnou. No, ale na druhou stranu, to další, co tam děláte, je, že děláte každoroční soutěž v jedení. V pojídání. V pojídání, ale to není jenom v pojídání, vy ještě máte jaksi ten segment toho, no. Co se pojídá, trošku vyspecifikovaný, že jo? No, je to, každoročně se to mění, posledních 6 let. Vlastně celý to vzniklo sázkou, kdy se tady kamarád vsadil s jedným nejmenovaným výrobcem pikantní sekané tam od nás, že sní 3 kila té sekané za 4 hodiny. My jsme uspořádali takovou sázku, samozřejmě se mu to nepovedlo a my jsme si rok na to v roce 2000 řekli, že bychom mohli udělat soutěž jako pro všechny otevřenou. Tak jsme udělali hodinovou soutěž v pojídání sekané. To byl ten první začátek. Já tady mám teda připravený nějaký menší porce pro vás. Prosím vás, pánové, vy se budete, když tak tady, jaksi účastnit toho jedení takového demonstračního. Čili vy si dáváte záležet na tom, aby to bylo vlastně něco těžkého, jestli jsem dobře pochopil. No já, jak říkám... Tady máte další porci, prosím. My jsme chudej kraj, takže my jíme jenom maso, bych řekl asi tak, no. Jenom maso, no dobře, ale tak já tady mám toho dost, naštěstí i pro vás, ale pro vás mám takovou děcko-ženskou porci, jestli vám to nevadí. Vy jste si vybrala už tu velkou rovnou. Prosím vás, jak to, že máte slečnu mezi sebou, nebo dámu? No, tak to je vlastně v loňském, vlastně teďka naposledy jsme měli soutěž pojídání jitrnic domácích a slečna vlastně byla první, která se přihlásila do této soutěže. No. První žena. První žena. První žena, ano. Za těch 11 ročníků. 11 ročníků. No a takový ty rekord... Proč nejíte, pánové? Oni čekají na povel. Jeste. My chceme vidět, jak jíte. On tady kolega... Ale jako závodním tempem, že? On tady kolega, on všechno zapíjí kozím mlíkem, tak on musí ještě kozím. On všechno zapíjí. A co mu je, chudákovi? Prý to je dobré na trávení. On je taky zdravý, jako přídle to musí zapít. No a máte jako nějaký rekordy v rámci toho požírání tam? Za těch posledních vlastně 5 let zpátky nebo 6, tak vlastně k tomu přizveme vždycky agenturu Dobrý den z Pelřimova, takže každý rok vytvoříme nový český rekord v pojídání. A co máte teda za rekordy? Tak máme tu sekanou první, pak bylo... Pozor, ale jste říkal, že měl 4 kila, že to nesplnil. No, tak to bylo... To byla sázka mezi nimi. To byla sázka, ale pak, když už se to rozběhlo, tak to vlastně... Byl tady pán, to byl tady pán, ano. Byl tenhle... Dobrou chuť. A vlastně, kolik toho snět? Kolik toho snět? Kilo 40 asi. Kilo 40. Za ty 4 hodiny, no. Ale takhle vypadá to jako lidi, když to jíte normálně. Zas taková žračka to mě není. Mně to taky přijde, no. Že jo? Jako lidi, no. No, ale že vy jste se do toho pustila, to je taky zajímavý. Počkejte, já vám dám tady mikrofon. Protože u ženy bych to... Čekal jako poslední, že si dáte ještě takhle jako mastnoty na závod. Tak já jsem byla hlavně přemluvená tady velitelem, protože bylo málo účastníků, tak jsem do toho šla, no. No, ono bylo zrovna velký mráz, náledí, takže se nám silo asi jenom 10, tak jsme potřebovali ještě, tak jsme to vlastně okořenili. My jsme jí říkali, pojď do toho, budeš slavná, protože zrovna byla u toho samozřejmě televize Prima, která k nám jezdí každoročně. No nicméně, skončila na předposledním místě, na krásném předposledním místě, ale agentura Dobrý den rozlišuje kategorie muži, ženy, takže nakonec ještě pro ní přišel certifikát, je to mistryně republiky v pojídání. Pojídání jitrnic. A to, že se dostane... Jste mistryně republiky v pojídání, které jste snědla jitrnici, jo? No tři, no. Za 3 jitrnice mistryně republiky.
pohřebe. Tam z toho děláte, ale bordel teda. Hasiči z Prosenické Lhoty. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek. A když se budete dívat, bude to hodně prima.